Čau, vítejte u našeho nového videa, já jsem XKu Guru a my se dneska spolu podíváme na poměrně novou hru. Jedná se o další v podstatě rytířskou hru, nicméně tentokrát nám tam Batman bude chybět, protože naše hlavní čtyři postavy jsou právě jeho strážci, jsou to strážci Gothamu, rytíři Gothamu, takže my se podíváme na to, co teda od hry očekávat, jak je na tom v rámci technického zpracování, gameplaye a tak dále, jak jsme zvyklí. Tak hele, tohle to už je začátek hry, kdy v podstatě dostaneme vysvětlení, co se stalo s Batmanem. Tohle to jako úplně není asi úplně dobrá rána, teda nevím, jestli by to přežil, ale je to Batman, ne, je to Batman prostě. Ra's al Ghul? Je to on? Mám pocit, že jo. No, každopádně tato hra je v podstatě trošičku vyvolává takovou mírnou kontroverzi, a sice proč. Ta hra je hrozně dobře hodnocená graficky, to je všechno v pořádku, ale její plynulost není úplně to, co by to mělo být, bohužel. Za prvý teda hra běží jenom ve 30 snímcích, což já zase nepovažuji za takový problém, protože dá se říct, že v minulosti jsme na tohle to byli zvyklí. A jako jasně, nové hry teďka prostě běhají na 60 a 100 a já nevím kolik co všechno, to je sice pěkný. Na druhou stranu, když ta hra je dobře udělaná, je dobře optimalizovaná, tak to není takový problém. Takže já, za mě asi to není úplně trouble. Samozřejmě, když máte 120 Hz televizi, to je zajímavý, tak ta hra vám dovolí teda až 40 snímků, takže je to tam trošičku lepší. Ale jinak prostě na Series X není tam možnost si změnit v podstatě ten grafický režim, to znamená pořád to jede na kvalitu, není tam performance režim, že by vám to prostě srazilo grafiku, detaily a nebo rozlišení na menší a tím pádem by se vám zvedly snímky. Možná, že díky tomu nátlaku té komunity se tak stane třeba v nějakém updateu, ale na druhou stranu v podstatě ředitel vývoje této hry se nechal slyšet, že až si hru zahrajeme a až hru uvidíme, tak pochopíme, proč to nešlo prostě na 60 snímků a uvidíme. Zatím se díváme na intro, ještě nejsme ve hře. Samozřejmě intro vypadá luxusně, Batman dostává docela jako přes držku. Ale my se podíváme potom samozřejmě na naše rytíře. Uvidíme, koho si vybereme. Já jsem viděl gameplay s Catwoman. Z Batwoman. Tu si asi dneska nevezmu. Robina jako, to je asi nejméně oblíbená postava vůbec celkově mezi komunitou prostě. On ten Robin asi jak je mladý a je takovej dětinský prostě, takže to je postava, za kterou asi hrát nebudu. Ale na druhou stranu po všech upgradech a výměný kostýmů a já nevím čeho všeho, samozřejmě to může být jako ostrej borec. Hodně se mi líbí v této hře Nightwing, protože to je takovej v podstatě atletický parkourista, do toho má prvky prostě kung fu boje, takže ten se mi líbí, to je jako dobrá postava. No, koho jsme neříkali, takže Robin, Nightwing, pak tam teda máme Batwoman a poslední do té čtveřice je teda Red Hood, což je taky docela slušný frajer, ten bojuje hlavně pomocí zbraní, takže je to prostě různý, no. Ten Nightwing, ten se mi líbí, že má v podstatě ty bojové tyče dvě, to je super. Robin, ten má jednu dlouhou hůl, OK. Batwoman, ta bude mít samozřejmě výstroj. Takhle, ten gameplay za tu Batwoman mi dost připomíná prostě hry Arkhamu, jo.
Čili vy, co třeba od toho čekáte, gameplay Arkhamu, tak ano, ten gameplay je velmi podobný, dost se to těm hrám podobá, nicméně ty protagonisti, za který budete hrát, prostě jsou jasnou známkou toho, že to prostě není batmanovská hra. Takže ten, kdo se tomu bude chtít trošičku přiblížit, tak samozřejmě, když si vezme tu Batwoman, tak je to asi úplně nejblíž těm hrám prostě z Arkhamu, no. No, hele, Batman jako si myslím, že má dost, takže jako uvidíme, jak to skončí, ale rozhodně to neskončí dobře, protože v té hře prostě není. Takže na začátku, když se v podstatě mluvilo o tom, o čem ta hra je a jaký teda budou hlavní postavy v té hře, tak samozřejmě spousta lidí říkalo, jo, jasně, Batman tam na začátku nebude, ale on se na konci objeví. No, já si to úplně nemyslím, že se objeví, protože za prvý už by se o tom vědělo a za druhý já si myslím, že úplně ten jeho konec nebude takovej, že by se mohl vrátit. No, ale uvidíme. Tak hele, tohle to jsou teda naše čtyři postavy, které si budete moct vybírat. Určitě super je, že vy během té hry, když hrajete, tak samozřejmě si ty postavy můžete vyměnit. To znamená, když si na začátku vyberete postavu, se kterou budete hrát a nebude vám vyhovovat, nebude se vám líbit, anebo v neposlední řadě samozřejmě si budete chtít vyzkoušet jinýho hrdinu, tak to není absolutně žádný problém. Vy v té svý skrýši, v tom svým headquarters, kam budete chodit, kde se budete scházet s těma ostatníma hrdinama, tak tam není problém si teda tu postavu switchnout, vyměnící. V neposlední řadě během té hry, jak budete hrát, tak samozřejmě sbíráte experience, zkušenosti, budete dostávat nové věci, nové zbraně, budete si moct craftovat nové zbraně, budete moci levelovat tu postavu. Ta postava má několik v podstatě prvků, které se dají levelovat. Ale k tomu všemu dojdeme, to si všechno ukážeme. Rozhodně první, co mě zajímá teda, až tady dva týpci prostě to dořešejí, ten svůj souboj, no tak tohle ten už je z toho celý zelený. Tohle ten už je jako total, takže si myslím, že to bude velmi brzo konec. Tak rozhodně mě strašně zajímá ten gameplay prostě, jak to bude vypadat. On bouchnul nebo co? Teď nevím. Aha. Asi jo. Tak Batmanova skrýše na hadry. Takže bouchli oba dva, jo? Smrt za smrt. Oko za oko. A tím je asi Batman vyřešený. A hele, naši čtyři hrdinové. Batwoman, Nightwing, Robin, Red Hood. No já myslím, že jdete pozdě, hoši. Je to tak. Incoming transmission. To je náš borec. A je dead. Je to tak. Jinak takhle ty CGI videa vypadají teda suprově. Vypadá to strašně pěkně graficky. No jestli takhle bude vypadat hra, tak budu spokojený. Asi vožili mi těch 30 snímků. Tak jako hele, důležitý je prostě, aby hra běžela plynule, aby vypadala dobře, aby se to dobře hrálo. Takže jako to je asi to nejdůležitější, co je potřeba na tom řešit, no. Ty kráso, dobrý balvan. Ty vole, tak ten skončil dobře teda, no. To je blbost. Batman nikdy takhle neumře. Batman je věčnej. Bruce Wayne je nesmrtelnej, vole. To nejde. No, ale jako dokážu si představit třeba nějaký DLC, který by mohli do té hry přidat. V podstatě před Batmanovou smrtí, kdybychom hráli prostě nějaký příběh, který Batman třeba řešil až do této chvíle, než zemřel, tyve, to by bylo super, to by byla pecka. No, asi jim tam napíšu, tyve, že mám nápad. Aha, no, uvidíme. Tyhle, tohle to vypadá fakt super, jako vypadá to fakt skvěle.
A ty CGI jsou pěkný, o tom žádná. Gotham. To je dobře, to tam jede. Zemřel Batman, ty vole, tak všichni dělají bordel. Ale to se změní, vole. To se změní, až nastoupím se svýma hrdinama, kamaráde. No jo, už rabujou a už to tam jede. Ty krása, tady ten frajer má takový koule, že se to natáčí, jo. Jo, i v Arábii řekli, že miliardář zemřel. Ty blázne. Handsome, charming billionaire. Tak. And he was that. But he was more than a headline. No, je pohřeb, hele, takže je po Batmanovi prostě, no. He was a friend. Bohužel, je to tak. Nebrač. Ty, ten Red Hood je dobře našvihanej. And to those of you who didn't know him as we did. I want to tell you this. Jacob Kane. Bruce okay. Was Gotham. He loved this city more than he loved anything. He was a protector to this city. He worked tirelessly behind the scenes to bring justice and equality. Yeah. There's nothing he wouldn't do. No project he wouldn't champion. Tak šup, pohněme to. Já to chci nechat do konce, kdyby tam bylo náhodou něco důležitého. Ty vole, tamhle vzadu ty Porsche, ty vole. Jako ten Nightwing mi trošku toho Batmana připomíná, jako mladý Batman. Mr. Wayne. Jak mají všichni stejný ty deštníky. Jsi nějaký gotemský deštník. Always had my back when I needed you. I know you'll keep Gotham safe. Good luck. To si piš. And goodbye. Goodbye. S Bohem, Brucey. A, hele, už jsme převlečený. No, ten Robin, ty vole, ten je prostě divnej, no. Ale na druhou stranu, v té hře potom si v podstatě budete moc odemykat spoustu kostýmů pro ty hrdiny a některé ty kostýmy vypadají jako fakt suprově a dokonce vývojáři této hry v podstatě vypsali takový tender, kdy jim fanoušci posílali návrhy alternativních kostýmů a oni z toho potom vybírali ty pěkný, ty, co se jim líbily a ty do té hry zakomponovali, což je super. To se mi líbí jako takový nápad, že té komunitě dáte vybrat nebo necháte jí tu kreativitu, kterou oni potom zanesou do té hry, jako to je fajn, to je super, jsem zvědavej, některý jako ty kostýmy vypadaly fakt jako brutálně, že to bych asi na ně neoblík, ale některý jsou pěkný. Tak, Dick Grayson, Tim Drake jako Robin, jasně. Jason Todd, Red Hood. A tady máme Barbaru Gordon, Batgirl, což je teda dcera zemřelýho Gordona, policajta, Batman, ne, Gordon. Kdo nezná Gordona z Batmana, ty vole. No, hele, takhle to vypadá dobře, jako tohle to už je in-game, kdy v podstatě si vybíráte toho svýho hrdinu. A prostě vypadá to dobře, jako vypadá to detailně, je to pěkný. O tom žádná, no. Tak hele, já vyberu teda Jasona, neboli Red Hood, protože za toho jsem nikdy gameplay neviděl, takže určitě bych chtěl začít s ním, zkusíme si ho, pojďme do toho. Tak hele, Gotham Knights, super, hrozně jsem se na to těšil, protože celou kompletně ságu Batmana já mám rád. Ta hra se mi hrozně líbila, nebo respektive celá ta sága těch her se mi hrozně líbila. Bylo to super, takže já jsem strašně rád, že takovýhle hry ještě vycházejí s touhletou tématikou. I když tam teda není ten Batman, tak aspoň prostě
je to z toho univerza, takže za mě rozhodně super. A jestli se to bude hrát dobře, a já věřím, že jo, tak budu moc spokojený. Tak hele, jsme ve hře. To vypadá moc dobře. Zatím se mi to zdá jako v poho, ta plynulost té hry, není to tak strašný. No. Jako jo, OK, mohlo by to být trošičku plynulejší, no, ale asi dobrý, jako. Mírně se to tak jako trhá trošinku, je to takový, je to pocitově asi. No, jenomže zase na druhou stranu, když se podívám na tu grafiku, tak to je jako libovka. Takhle, skoč. Ještě jednou skoč. To byl takový zvláštní ten skok, ale OK. Takhle, to jsem moc daleko nedošel, to jsem si moc nezahrál. Mrtvola. Ne, jako graficky to vypadá výborně. To je jako super. To detailní, těch detailů tam, který tam jsou, je to ostrý, fakt pěkný. To je dobrý, no. Tyba, ten Red Hood vypadá hustě. To je dobře namakaný borec. Tak kudy, tadyhle mám jít dolů, jo? OK. Žádný enemáci tady ještě nejsou. Jo, já mám jít tamhle nahoru. Hele, letím. Tak, teďka asi půjdeme teda dovnitř do té budovy, ne? Jasně. Tak, ta hra vás takhle naviguje, což je super. Že víte, kam máte jít. Protože jinak by to byl asi jako mes. Není tady něco? Nějaký sběratelský věci? Nějaký sběratelský předměty? Co bych mohl sebrat pro achievement? Nic tady nevidím. Jo, jako... Tady se to trošku trhá teda, to je zajímavý. Když jsem vevnitř. Tak, tab, AR, aha. To je nějaká čumenda. A hele, tadyhle něco na zemi, nějaký skvrny. Tak, co s tím? Hold to use AR targeting. Aim, OK, tak to udělám. Je takhle. Vyšetřovací mod, no to je velmi podobný, jako bylo v arkámských Batmanech, takže to není úplně nic novýho. Mám to následovat, jo? Tak jdu čmuchat. Dveře. To víš, jo, ty vole, proč by sis otvíral rukou, ty vole, seš Red Hood. Co tohle? Jo, to po nápojích, to nechci. Follow the tail. Já to followuju, neboj se. A? Už trošku popoběh. Co to je? To asi není nic. Dobře, kudy? Tady? Aha. To vede dolů? O tam tať dolů. Chápu. Tak dělej, skoč tam. Se. Tak je kouslej. No, hop, jo, už. Ty vole, slušně zakrvácený tady, co se tady dělo, ty vole. Nějaká laborka. Ty kráso. Tady někdo někoho táhnul někam. A, ručičky. Evidentně se spíral, že nechtěl. Ovšem, ukončilo ho to na zdi. Rozumím. A sápal se do skřínky. Ty vole, všechno vyšetřím, ty vole, já jsem takový Columbo. OK, tak co teď? Tak, tap AR, dobře. A, co to je? To je nějaká věc, která vede tamhle. Investigate, tak jdeme na to. Tu, jasně, budeme spojovat asi nějaký... Dobře. S čím to mám spojit? S tímhle? Ne. Se přepíná. A s tímhle tím mačkátkem. Dobře. Tak to nefunguje.
Solve. Ne. To spolu nehraje. Tak tohle. Tohle. Nehraje. Dobře. Oh, jsem nechtěl. Tak, co tu máme dál? Mikrovlnka. Tohle. S tímhle. Ne, to nejde. Proč to nejde? Takže mikrovlnka. Už to nejde. No, nejde. Co tu máme dál? A, hele, co to je? Další čísla nějaký. Takže tohle s tímhle? Ne. Tohle s tímhle? Ne. Oh my god. Tak počkej, tak kalendářem, jo, aha, já to můžu. Solve, nic, ne, dobře. Ne. Tak co mikrovlnka s kalendářem? Ne. Mikrovlnka s poustrem. Ne. Ty kráso, tak co tohle s... To nejde už. To nejde. Taky nejde. Takhle s pizzou. To taky nejde. Není tady ještě něco? A ah, hele, čísla. Chlapče. Aha, dobře, jaký nejde. Tak to je slušný. To je dobrý rébus. Dobře, to nejde. Takže můžu spojovat jenom tu levou stranu s pravou stranou, jo? Tak, co tohle? No. Dobře. Mikrovlnka s tímhle. Ah, olala, 127, chlapče. What? Ty krása, tajný vchod, jo? Tak dělej, jdeme se podívat Red Hood. Co tam je? Tma. Ah, dobrý. Ty vole, dobrá tajná místnůstka. To začíná být teda spíš labirint. A hele. Co v tom asi bude, v těch konzervách? Tam bude nějaká mňamka, ne? Co to je? Fuj, Tykesel. Jaký blivajzy. To nechceš. Fuj, co je tohle? Taky ty vole něco. Langstrom's desk. Let's see what he's been up to down here. To nic, tady nic není. Bude computer. Pickup. Hele, co to máme? Hard drive. OK, pevný disk. That's it? To je všechno, pro co jsem sem šel. Asi jo? Tady už nic není. Nemůžu něco stáhnout z toho kompu, ty vole? Nějaký data? Co tamhle ta bedna? Co v ní je? Zase blíva easy. A nic s tím nejde dělat. Co to je za hnusíky, ty vole, fuj. No nic, jdeme. Jdeme zpátky. Chtěl bych vidět nějaký boj? Tak se bojuje s ním, to by mě zajímalo. Jasně, tady zpátky. And up. Hop. A ven. A jdeme. Tou nohou, ty vole, to je hrozná želva, ten frajer. A ven. Ha, hele, bude fight. Dám jim přes držku. Pořádně. Ty vole, šmejdi. Batman je mrtvej, ty vole, a vy si myslíte, že můžete v městě dělat, co chcete, jo? Ty vole, molotov, to si děláš. Doufám, že to auto nebylo moje. No, ale asi ne s tím žebříkem na střeše, že by Red Hood jezdil, vole, což ta flema. Tak ty seš můj, jo? Tak pojď, dej mu. Dělej, dej mu pěstma, zmlaď ho, jako psa. Pojď, to máš, ty kráso. Hustý, ty vole, dobrý finisher, ty vole. Na to, že ho mám Red Hooda na levelu 1, tak dobrý, ne? Ty vole, to byl dobrý finisher, ty vole. Tom zakončil tou devítkou.
Ty on si neotevře rukou. Hele, další šmejt. Potichonku, polehonku, co tam dělá? Oh. To je hustý, ty vole. Ty kombíčka jsou luxusní, se mi líbí. Dámhle jsem bábovku. Tak ne, no. Jdeme. Tak, mám vyčistit fríky. Tak pojďte, šmejdi. Vyběhni to, ty vole. Tu máš. Ona se mě nevšimne, ty vole. Proč ho tam mlátí? Frajerka vůbec neví, že někdo stojí za ní, ty vole. Ten tam dělá co? To je magor. Nebo to byla ženská, jo? Aha. Oni vůbec o mě nevědí, ty vole. Ty jsou úplně gumový. Ajde, jo. A toho urusil poměrně docela rychle. A to nevadí. Tak, co tu máme? Nemůžu tu něco sebrat? Asi ne, co? Nevypadá to, prostě musím jít ven. Tady nic není. Tak, jdem. Hop. Jeden, dva. Nic vás tady není? Tak, jdeme. Tadyhle si přeskočit. Ze zhora bych mohl. Co? Pojď. Hele, silent takedown. Tak, tamhle ten borec neví. Co tam dělá, ty vole, co jste za magory? Tam mlátí do nějakého bordelu. No, už to přešlo. Hele, tamhle ještě jeden, tamhle ještě jeden. Vidí mě? Ne, ten tam taky dělá, co dělá, ty vole, co to je za magory? Co tam furt s něčím hrajou? Jako je dobrý, že každý vypadá jinak, to se mi líbí. Že ty protivníci nejsou všichni stejný, to je super. Tak kam mám jít dovnitř, jo? Když to tam hoří, ty vole, tam nechci jít. A jdeme. Ty vole. Počkej, to nepál, ne? Ty vole, to mohlo být drahý. Ha, šmejde. A pojď. Ty vole, molotov to tu vůbec. Oh, ty kráso. To je hustý. Kam mám jít? Tady. Jako ty boje jsou... No to jsou v podstatě jak z Batmana, jako. Je to tak strašně podobný, ta hra. To je super. To je skvělý. Skvělý gameplay. Hraje se to úplně luxusně. Výborný. Počkej, ty vole, tak já se za tebou skočím, kamaráde. Není tady něco? Nic. Ty vole, že bych tady nic nezbíral, to se mi nezdá. Tak pojď. Azdar! Oh. Bacha, bacha, bacha. Hel, ty vole, jak se lekla. No to ti je prdplatný. Kdo to zas po mně co hodil? Jako jediný, co tady není. A to bych strašně chtěl. Doufám, že třeba se to potom objeví díky těm upgradeům, ale tak jako jste měli vykrývání, prostě když na vás někdo zaútočil v Batmanovi Ypsilonem, normálně, že jste mu udělali counter, tak to tady chybí. Vy v podstatě, když na vás někdo zaútočí, tak jediný, co můžete dělat, teda je uskočit Bčkem, že on prostě se tomu vyhne, ale neudělá mu counter, jako no. Ty krávo. Dobrej, ty vole, vepřomil, ty. Už toho policajta. Aha. 50 librovka. OK. No, že se s tím chce tahat prostě ochuty, vole. Tak pojď. Pojď mi. Pojď mi. Ty vole, jak si... to je hustý. Tak dělej. No dělej. Bouchej. Bouchej. Tak bouchnu já, vole. Aha. Dobře. Jo, já tam držet. Tak jo, tak pojď. Bacha tlusťoch, bacha tlusťoch! Ty vole, on docela vydrží. Dobře, dobře mu dáváš, bacha, bacha. Nazdar, tu máš, hele, už bude, ahaha, je po něm. Easy, pořádku. Tlusťoch dostal přes držku.
Není problém. Tak, kudy? Ty pak to hoří, to je hustý. To vypadá skvěle. Aha, to je všechno, jo? Co bude teď? Loading. Tipy, dobře. Tak, hele, budeme vyšetřovat, likvidovat gengy. Jako po tom městě samozřejmě máte hlavní úkoly, který teda nesou celou tu dějovou linii, ale pak tam jsou ještě úkoly vedlejší, který můžete plnit. Za to samozřejmě dostáváte další experience a tak dále, vylepšení, dostanete se k různým zbraním. Jako určitě se to vyplatí si s tím pohrát. Na druhou stranu, když budete všechny tyhle ty mise plnit, tyhle ty postraní, tak se jako v klidu dokážete dostat na nějakých 60 hodin hracího času, což je jako mazec. To prostě v tom Gothamu strávíte svoje dětství, ale tady nemůžu, proč je tam ta síť? Divný. No, asi to po mně ještě něco chce. Já vím, že mám kolbe cycle. Tak jdeme. Tak ukáž. Ukáž mi motorku. Ty vole. Dobrý cover. Pěkná. Pustý. Kde to má řídítka, kámo? Už tam jsou. Dobrý. Ty vakový drapáky na tom. Na co to jezdí, ty vole, na plutonium? Hustý, tak jedem. Doufám, že teda pojedem. A, už jedu, hele, už jedu. No? A jako víc nepojedeš? Buď to se mi to zdá, anebo frajer jede pomalu, ale ty vole, jako já nemám čím zrychlit už. Tohle to mě zvedá přední kolo. Dobře. To je asi všechno. Jenom zvedat přední kolo můžu. Bych čekal, ty vole, že trošičku to voholí, tu motorčičku, no. Ale na druhou stranu, jako tak tady je to znát. Hele, tady je znát prostě těch 30 snímků. Trošku se to trhá. A není to úplně 100% dobře ovladatelný. Jako, asi si na to budu muset trošičku zvyknout. Ale tady je prostě evidentní to, že ta hra běží na 30. To jako jo, to musím přiznat, že tady prostě to cítit je. Ty vole, kudy to jedu? Ty kráso. Policajti, bacha. Ty jdou po mně taky, jo? No, asi jo. No a tady bych to jako třeba ohulil, tyva, nějaký nitro nebo něco, ne? Co to je? Jak to mám přejet? Au. Jo, aha. Jo, takhle. Jo, to mělo být se zvednutým kolem, dobře. Next time. Uhněte. No, je to takový těžkopádný, no, prostě tam, tady je to, u tohohle je to cítí těch 30 snímků, že prostě to není plynulý. Vypadalo by to jinak, kdyby tam těch snímků bylo víc, tak jako, je to tak, tyvo, dobrý skok, Red Hoode. Tak, hele, tamhle mám point, kam mám dojet a já si myslím, že to je to moje centr, kde se oni scházejí, ty kráso. Dobrý. Barák, barák, barák. Dobrý. Jo, a jsem doma? Asi jo. Běž s hodinami. Dobře. No, tak tohle nebylo úplně jako takový, že bych se z toho obkličkoval, jak to bylo úžasný. Ne, řídí se to úplně jako nejlíp, no, ale dobře. OK. Jsem asi schopný jako přežít. Samozřejmě. Tam ty snímky chybějí. To uznávám, že jo. Ale jinak, jako když jste si všímali toho prostředí, tak to jako vypadalo velmi dobře. To bylo velmi pěkný, jako. To musím uznat. Ta hra vypadá graficky moc dobře. Třeba, to je hustý týpek, tohle. Tady teda je hodnej. Ale jsou komiksy, ve kterých jako Red Hood je jako fakt zlej a jako hodně zlej. Ale to nevadí. Je s Batmanem, takže vole, je to borec.
Tak pojď. Tak hele, tady se dostáváme teda do toho našeho centra, kde se oni scházejí. Takže se tady sešli. Tak mám jít sem, dobře. A cutscene. Ta Batgirl v tomhletom kostýmu, to je děs. To je děs. Mě asi nejvíc jako vadí ten plášť, no. Ten je odporný. Jak je krátkej a ještě je žlutej, no. Nightwing dobrý. Ten vypadá v poho. Robin, no to radši nebudu o tom vůbec mluvit. A nejhustší týpek je Red Hood. Ty vole. Se budete prát, kluci, jo? A vidíš. Making this harder than it has to be, kid. Přece bys neodešel, ty vole. Je o tobě celá hra? Jsi to lidi koupili, ty vole, tam nemůžeš chybět. Tak hele, naklikli jsme počítač. Aha, tak dobře, tak už ne zas. A? Prout je zpět. Alfred! Nazdar. Ty má dobrý hlas. Ten nám taky bude pomáhat, Alfred, no. On s náma bude právě tady v tom našem příbytku a bude nám pomáhat se všema těma různýma úkolama a tak dále, takže i tady v tomhletom headquarters se dá řešit spousta věcí v rámci různých challengeí. Takže ten tady není úplně zbytečně, ten Alfred, no. Looks like my plan wins. Hold up. We still need. Co zas? Ona mě nechce nikam pustit, ty vole. Už bych to šel vymydlit. I have a list of supplies we'll need. I could do it on my own, but it would be faster if I had help. You can count on us, Alfred. Nightwing je hustý, o tom žádná. Nightwing a Red Hood jsou dobrý. A když převleču tu Batgirl... Že já vám, tyhle, celou dobu říkám Batwoman. Ona je to Batgirl? Batgirl? No, to je jedno, to je hned těsně vedle Batwoman. No, ale tenhle ten oblek, která je hrozný, Barbro. Že jo, Jasone. No, až si switchnu tu Batgirl, tak ji hned převleču, jako, protože tohle je fakt strašně děsný. Tady si už budu mít odemčený nějaký kostým na ní, no. To nevím. Tak, dokecejte. Jinak jako fakt, z čeho jsem nadšený rozhodně, tak je grafika. Pak, co se mi líbí hodně, tak je ten gameplay, jak se to hraje, ta hra, to je super. To se mi jako hodně líbí, je to dobře udělaný. Takže... to si myslím, že jsou nosné prvky té hry, takže s tímhle tím budu určitě spokojený. Jsem zvědavý na ten příběh, koho všeho tam potkám. Tak hele, tady se už podíváme na ty ability points, kdy v podstatě vy máte teďka možnost no, až 4 jakoby stromů skillujících, nicméně... v podstatě je na vás, čím začnete, já teda teďka musím jenom tímhletím prvním, protože to je tutoriál, ale jinak můžete ty pointy si doplňovat prostě, jak potřebujete vy, jak chcete, aby ty skilly mu byly přiřazeny, jestli chcete, aby líp mlátil, nebo aby měl lepší ty schopnosti, nebo aby unes víc věcí a tak dále. Takže to je samozřejmě na vás. Ta čtvrtá, která tam je s tím zámkem, tak tam musíte splnit challenge.
aby se vám to odemklo, a tam jsou jako super skilly. To je opravdu jako pak super. Takhle vypadá mapa. Ta mapa není zas nějak extrémně obrovská, je rozdělena na nějaký 4 části, z toho jedna je teda malá, spojený s mostama, prostě klasika úplně. Tohle to už je seznam prostě pak misí, který musíte dělat, kam vás to posílá, to jsou jakoby ty hlavní mise, ty hlavní objektivy. No a v tom městě potom samozřejmě uvidíte právě i ty mise vedlejší. Tak, tady jsou ty challenge, ty vám budou přibývat. Pak tady máme gear, tady je loadout, to znamená, jak jste vybavený, co sebou nesete. Vedle toho crafting, tam tím, jak sbíráte všechny věci, bojujete, dostáváte XPčka a tak dále, tak v tom craftingu pak se vám objevují nové zbraně, nové obleky a tak dále. Je tady milí, to je nablízko, range, tam jsou zbraně na dálku. Tohle to jsou všechno věci, které vy, když jakoby bojujete a děláte ty mise a i ty vedlejší mise, tak sbíráte všechny tyhle ty věci, které pak z toho budete moct kraftit právě nový zbraně, nový obleky a tak dále. Tady si můžete potom toho hrdinu krásně přizpůsobit, jak se vám líbí. Buď to tam jsou ty current suit, tam si vyberete přímo ten oblek, tady si můžete vybírat symboly. Hele, ta variace těch obleků je tam jako fakt pestrá, takže to je rozhodně super. Tak, já se podívám teda, jestli už můžeme jít dál, anebo ne. Furt mě to táhne sem, dobře. Počkej, se podívám ke dveřím, jestli mě to pustí. Pustí, ale... Já tady možná ještě něco nemám dořešenýho. Ještě co bych vám mohl ukázat, ale asi ne. Focení, no. Tohle to jsou blbosti. Nějaký tančení, to nikoho nezajímá. Ale nic tady asi už víc není. Tyhle ty, tohle to se vám všechno potom bude odkryvat, tak jak je to zakrytý tou plachtou, tak to potom v průběhu všech těch misí prostě se otevře, takže to... Koukneme se ven, jak vypadá teda město, když vyskočíte z toho úkrytu. Jdeme na to. Tak. Jo, můžem, čumím vedle. Tak, tutorial. Opportunities, crimes. To je přesně ono, to co jsem říkal, když dáte tenhle ten search, ten AR, tak vám to ukáže nejbližší prostě, buď to nějaký trable, sbírání, poklady a já nevím co všechno, takže to je rozhodně dobrý určitě používat to AR-ko. Ty vole, dobře spad. Jinak není tady fall damage. Ten frajer, když padá třeba jako z hodně velký vejšky, tak on těsně předtím, než spadne na zem, tak se vždycky zastaví, každý ten hrdina má jakoby jinou věc, kterou se zastaví, buď to je to ten hák, nebo jsou to nějaký trysky a tak dále. Takže nemusíte mít strach z toho, že by jako byl fall damage. A to jsem nechtěl, kusce. Tak já se skočím tamhle. A podíváme se, co tam týpci dělají. Jsou vždycky jakhle červený. No, tohle mu nevadilo třeba. Tak hele. Aerial attack. Umáš. Nazdar. Ty lidi jsou zatím jednoduchý, pak tam jsou samozřejmě bossové, kterým jsou trošičku těžší, ale pořád to není jako nějaký velký trouble. Tak hele, borci tady dělali bordel, tak je takhle vyleštím. Nazdar. Ty vole, tu nějak vydržíš, ty jsi nějaký hustáček, ty vole. Tu máš. Dobrou jsem mu ji natankoval, ty vole. Tak, jinak takhle to město vypadá, jako fakt to vypadá moc dobře. Je to detailní, spousta věcí kolem. Je pravda, že co se týká třeba trafiku v tom městě, že jako jsou mírně ty ulice prázdný. Neříkám, že ne. Ale ono na druhou stranu zase asi kdyby tady byla halda lidí, tak za prvý by to bylo extrémně náročný a už takhle jako... To čumíš, viď? Red Hood. Čau.
Já jsem Red Hood, jak se máš, děvče? No, takže asi by to bylo příliš náročný, proto prostě je to udělaný takhle, že je to takový prázdnější, ale na druhou stranu, hele, je vošklivě, jsou blesky, chčí je, no kdo by táhnul ven, že jo? Takže jsem to omluvil, OK, dobrý, a je to. No, ale jinak to město vypadá takhle a jako říkám, je to detailní, vypadá to moc dobře, ta grafika je výborná, takže jako OK, chápu 30 snímků, rozumím, nicméně teda je to tak a vypadá to skvostně, jako mně se to hrozně líbí, má to atmosféru dobrou ta hra, ty mise, které potom tam budou dál, tak jak jsem se už díval na videa výrobce, tak to vypadá moc dobře. Takže rozhodně se těším na ten příběh, jak to bude vypadat a co se tam bude dít. A myslím si, že tohle to díky tomu, že v podstatě teďka žádná nová arkámská hra není, batmaniácká, no tak jako díky bohu za tohle a myslím si, že to bude moc fajn. No to prostředí, jak je tam všude ta mlha a ten kouř a to prostě vypadá jako monstrózně, to je prostě pěkný. To je takovej fakt jako pěkný Gotham tohle. To myslím, že se jim hodně povedlo. Za mě super hra jako. Hele, tamhle jsou ještě týpci, tak si je dáme. Ty vole, oni tam kradou u bankáče, jo. Bankomat byste chtěli. Ty vole. Ty jako tam brousí. Tak pojď. Ty krávo. Oh, ty vole, do toho květináče, jak mu jí narval tu hlavu. Au. No, tady by se mi hodil prostě counter, no. To bych chtěl. Já doufám, že to tam pak bude. Pacha, něco na mě hází. Ty vole, tomu druhému frajerovi to nevadí, jako jo, že na ně hodil molotov. No dobře. A tam. To jde, jo. No a můžu takhle jenom uskakovat. Prostě nemůžu mu to nějakým způsobem vykrejt. To mě strašně mrzí. Nazdar, ty vole, dobrou jí nad... On to ještě přežil, jo. A pojď. Oh, do nohy. Oh, zlomený vás, ty krávo. Hustý. No. Hele, takže takhle. Tohle je Gotham Knights. Moc dobrá hra za mě, super, moc se mi to líbí, vypadá to skvěle. Dobře se to hraje, super komba, prostě nádherná grafika. A to, že se to někdy škubne, OK, beru, ale za to prostě jak to vypadá. Super. Díky, že jste se dívali na naše video, mějte se fajn a já se budu těšit u dalšího. Čau. We'll be right back.